Strana 28, cvičení 3C. Přečteme si zadání. Narýsujte obdélník ABCD. Délka strany BC rovná se 63 mm. Délka strany CD rovná se 42 mm. Tak a já jsem poučen z úlohy 3B, když jsem překresloval náčrtek, protože jsem neuvažoval nad zadáním. Takže teďka tu chybu neudělám a budu uvažovat. O tom zadání. Délka strany AB, a, a B, takže to je tahle ta svislá strana a ona je delší než CD ABC, než tahle Takže já si načrtnu obdelník, který je spíše takhle na výšku. Popíšu vrcholy. Připomenu si pravé úhly v obdélníku a doplním ty strany, čili BC to je tahle strana 63 mm a protilehlá je stejně dlouhá, takže také 63 mm CD to je tahle 42 mm a protilehlá také stejně. Jo, a teď to odpovídá tomu, co můžu při konstrukci očekávat. Tak, konstrukce. No, ale my si popojedeme trošku dolů, protože tady bude 63 nahoru. Takže pravítko. 42 mm úsečka AB. Tak. 42 mm. Tak tady dáme Krajní bod A, 42 mm, to je 4 cm. A 1, 2 mm k tomu. 42. Tak. Jo, jo ještě popsat druhý krajní bod. Pravítko odložím. No a dojdu si pro trojuhelník. Tak, ten trojuhelník. Přiložíme tak, aby ryska ležela na té přímé čáře, na té přímce nebo úsečce AB, pomalu, no a 63, takže já tady vidím 6 cm, já musím jet ještě výš, takhle, tak, no, a ještě vstyčím kolmici v Bčku, v bodě B, tak, trojuhelník teď odložím, vrátím se k pravítku, kam pak mě přiskočilo, sem. No a 63 mm. To je 6 cm, 1, 2, 3. Teda to je na přesnost. Tak, snad. 63 a to je vrchol D. No a teďka tady 60. 3, 1, 2, 3. Je to tady? Tak. No, a to je vrchol C. Vrátíme se k trojuhelníku a dorýsujeme. No, tak ta přesnost byla lepší. Tak, takhle. No, a ještě si pravítkem zkontroluji, jestli tam mám 40. No jo, dobrý. Rýsoval jsem dost přesně. Tak, máme narýsován a to zapíšeme do zápisu. Obdelník, nechce se mi psát. Slovo, napíšu to pomocí zkratky nebo značky A, B, C, D. No a co jsme věděli je o tom obdelníku, že délka strany BC, délka strany BC rovná se 63 milimetry a potom jsme také věděli, že délka strany CD rovná se 42 mm. Tak tohle bylo hodně na přesnost, takže prosím, až to budete rýsovat, nespěchejte, ať se vám to povede aspoň tak jako mně.